všem, když jste východočeská posádka s krásnou pančí, to je Lubomír Sichra a Tomáš Kavalek. A všem tady u nás jsou poprvé na Barubce, že se tady při vaší premiéře na Barubce daří, kluci. Thank you.
Tomáše Kavalka, kteří obsadili Lenovica Kýzerku 7. místo, absolutně 5. v kategorii 4 a 3. ve své třídě. Odměnění za něj budou při slavnosti vyhlášení teď zatím pamětní medaile pro účastníky Starolížný historik. Bylo to dobrý, teď jenom jsme měli problém v té poslední rundě, na obou RZK jsme upadli ven, ale neubrali jsme, tak doufám, že diváci se bavili a škodovku jsme minuli asi o 2 cm. Takže krize taky na 7 metrů někde skupá. No pre je to pověstné místo, ale příště už budeme vědět. Vidíte, ručná trať je barům malý.